OK, máme druhý pokus. Čekej. To nejde stopnout to video, jak tam stopnout, jak stopnout nahrávání. Dáme to čtvrtý pokus asi jo, to bude to natáčení. Ne, už jsem si fakt jako soustředí, už to tady řeším asi 30 minut, ani zvládám, jo. Takže to už bylo také. Koncentrace. Odmane. Teď musíme nahodit vášní tón. Kick back, get some tequila. Takže pozdraví lidi, já vás vítám do... My to dneska nenatočíme! Ale ty jsi jenom marná. Takže bazem lidi, já vás vítám u dalšího videa. Jsem tady s Natkou a samozřejmě je tady vaše úžasná N. A dnes máme pro vás takové malinké překvapení, jako nebo spíš takovou každoroční tradici. Co je? Dobře, to použijeme. Takže já vás tady taky vítám. Takže já vás tady taky vítám, jelikož Enceny dostala k týhle hlavnímu cíli, k tomuhle videu, což jste už určitě všichni pochopili z názvu, ale prostě to řekneme. Jdeme si kupovat koně, protože už se mi... Za prvý chcete video s N, za druhý máte rádi kupování, a za třetí mám hrozně moc Starcoins a už nevím co s tím, a hrozně mi chybí nějaký kůň prostě ve stáji, když jdu hrát příběh nebo chci jít ven, tak prostě nevím, na jakýho toho koně si mám nasednout, takže jdeme najít toho pravýho. Ticho, ty tomu vůbec nerozumíš. A já jich mám taky moc. No, máš těch dvakrát více, než já dokonce. To ne. To ne. Mně se líbí, jak ta postavička pobízí. No, ale se dává špatně, no. To což mě jako koňáka trošku mlátí do očí, trapí malý koňák. Jo, tak si tady nezvyšuj ego, prosím tě. Závod! Takhle jsem vypadala, tyjo, podobně na začátku, pamatuji si to? Akorát jsem měla jiný sedlo. Jo, hodně podobnej sedl. Krás. Počkej, ono nás to zdraví. Ono nás to zdraví, to bylo milý. Ne, to bys třihnil. Takový dílej tady. Já jsem přemýšlela nad nějakým Hanoverem. Jo, ten na co pěkně, ty Hanovery jsou hezký, oni hrozně hezky chodí. Jako já Hanovera mám, to jsem... Zkoušet, tohle zářivýho nechci, to je žárovka, to fakt ne. Jo, já si to koupím, je to jogurt, kámo. Co to je? Jaká aktivě? Už ten šedej anap je strašný, bez urážky. No, je takový kámen, no. Takový nedodělaný vypadá. Chudák jak na nás kouká, jako no, to myslíš to vážně? Je. Aha, zdravím Jane a Josefínu. No, Jana, ne? Jakože Jane. Aha, mě zdraví, já ji zdravím. Ahoj, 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 uvidíš se ve videu. Doufám, že jsi šťastná. Moč! Ty to pomalý, já to poďka vyhodím z okna. Po reklamní pauze se k vám vrátíme. A ty to tam se chtěla dát sestřih toho, jak tam bude, já toho poníka vyhodím z okna, teď jsme to úplně pokazili. Podívat, protože... Ano, jedinej pařez široko daleko a N do něj narazí. Jo. Proč ne? Ty jsi schopná, jaká na tělocviku. Kámo, to jsi neviděla mě, když jsme ten trénovali na předtančení, jako... Kdyby jsi viděla, jak krásně jsem tam šila ty kroky, no to je... Ty šiješ kroky? What? Ano. Ale ty frýsové nejsou ošklivý, ale prostě já mám Night Flame. Když už by šlo do nějakého, tak by šlo do tohohle, protože mě se mi nejvíc líbí hříva. Tamhle ten hnědej, asi je hnědej nebo tak, tak ten se mi nelíbí. Tamhle ten má být jako modrej, ale on má hrozný odlesky prostě na těle a mě to strašně vadí. A tohle mi připadá víc jako reálnější. To mě hrozně vadí ty odlesky tý hřívy, jako jsou jako prostě, what? Ale jako jinak tělo v pohodě a to, no. Budu nad ním přemýšlet, ale to. Kam bys chtěla jít dál?
tak co se nám vyplatí, fotpinte? Jedu autem. No tak to já samozřejmě taky, si už říkal, že budu chodit. Pane bože, hej, za koho mě máš? Promiň. Tak, co se nám vyplatí víc? No, tyjo, když pojedeme do Forpity, tak to bude stát 25. A když pojedeme do Veledele, tak to bude stát taky 25. Takže Forpinta, to se vyplatí víc prostě. Jo. Těžká matika, víš jak? Ano. Tak čemu seš? No, já jsem celou dobu jako myslela, že seš tady jenom po to, abych se do tebe mohla navážet, víš jak, jako si uvelebit prostě. Ulevit si z těch nervů. Uvelebit si z nervů? Ano. Já si uvelebuju z nervů, ticho. Ty Arabové jsou docela pěkní, ale... Docela pěkní. No, tak ten je strašnej teda, upřímně. Mně se na tom nechci, jako nevím. Co tady dělá English černý, ten tady nebyl. Jo. Fakt? Jo. Ok, tak jo. Tady já nic teda. Ty vado, běž do prčic. Dobře, tak já jdu. O, ten Arab má ponožku, ať má panášku. Pan dal Dobýmu ponožku, Dobý je volný! Dobýmu ponožku! Pojď ty ponožko, jdem dál. Tak, panáčku. Ve Firgru je hodně koní, tak pojďme. Proč máme vždycky takovou chvilku, kdy si jen tak obě začneme prostilovat? Já myslím, že... Už umíš ten zvuk? Jo, skoro, Ed, přesně. To je skoro ono. Počkej. Jo. Ještě jsme obě dvě dementi, protože já jsem řekla, že ve Firgru je hodně koní a obě dvě jsme dohledali. Počkej, já si rád dobře. Já, jestli si to dobře pamatuju, tak jsem řekla Firgru. Já nevím, jestli řekla podle mě, jestli řekla Valdej. A tak asi jsem řekla Veledy, ale myslela jsem Firgru. Chtělo by to kde podle... seš? En, můžeš mi říct, proč si prohlížíš nový Firgru, který už v podstatě není nový a nejsi u těch koní, kde máš sakra vejc? Hops. Hops, kok přes potok. Pane bože. Jo, o bože. Opět. N opět dostala facku od tohohle Morgana. Tady ten Arab je úplně browný. Tady tenhle ten. To je brownies. Jo, ty jo, to je jídlo, aha. Myslíš, že jako konkrétního koně, ale to se myslí na jídlo. Já nejdu tady polívku. Já už ne. Pamatuješ, jak jsme se... Před natáčením, víš? Magic. Já nevím, prostě já mám... Mně se Morgan líbí, a pak prostě se mi nelíbí, já nevím, prostě... Wow, žena. Mně se ten Morgan líbí, ale jako nelíbí. Víš jak? Víš jak, ano. Jirek, víte, co je vtipný? Víte, jak máme ty stejný vlasy s tím copánkem? Tak to je v podstatě náhoda, jo? My jsme se nad tím vůbec jo. Nedomluvili, takže... Ne, vůbec, to bylo podahodný. My jsme, já vám to řeknu, to je taková úžasná story prostě, jo. Šli jsme hrát příběh, tyjo, a já úplně, wow, tyjo, mám nový vlasy, úplně využil, že tam mám ten copánek, proto mám ten zlozvyk, že si jako hladím ten copánek, že si ho, víš, jako vezmu do rukou. Teď to je jako můj to... zlozvyk, protože myslíš, že já nosím ten copánek dole. Nekaž jako, mi to! Jako reálných vlasy, na mých vlasech nosím copánek. Ono mi to kazí a na mě nenechá vzlétnout. Takový už rozpíjaj se, počkej. Rozplývej se. Prostě roztáhni svá křídla a rozletí se. Dobře. Kam mě nechceš. No a teď jsme šli hrát a říkám, dobrý, tak jdeme hrát, já si ještě vezmu koně a to a N. No, já jsem ještě neviděla ty nový vlasy, tak já se půjdu podívat na ty nový vlasy, jo, a my jako, no, prosím tě, dělej, jo. A ona, jo, hned jsem zpátky. A vrátila se, ticho, vrátila se. Trajekt. No, já tady jsem, no. Takže jdeme do Golden Hills. Jo, to zní fajn.
No a vrátila se a najednou prostě fialový vlasy s copánkem a já, what? To si děláš srandu. A ve stejný vlasy, ani jsme si to nedomluvili. No. Dobře, ta historka není tak úžasná, jak jsem si ji představovala. Moje myšlenky jsou velmi zvláštní. Tady jdem tam. To je prostě insight rost. Ano, to nemůže nikdo pochopit. Taková deep chvilka úplně. Jo! Hej, my jsme fakt nic neplili, přísahám bohu. Jediné, co jsem plila, je tady kolo na stole. Kec. A kolo bych neměla správně pít. Proč? Jsi pak hyperaktivní? No, nespotavosti. Aha. Vidíte? Vidíte, jak se šahá na zdraví? To je taková chvilka úplný demence! Přísahám, že tohle není domluvený, to prostě, ale my to máme tak krásně synchronizovaný. Je prostě ticho a v obě dvě začneme najednou. Cože, s tebou jsem přízněná duše? Co se mi ani trochu nelíbí. Hele jo, psa jo. Aho, rakane. Ty jo, všichni jsou vypleskaný, úplně z nový oblasti, která ještě není. A všichni se mě ptají, hej Natko, těšíš se na Mistfall? A já. Co, to je ta nová oblast, co? Jo, přesně. Já nevím, asi jo. Jo, přesně tohle na dnesky všichni píšou. A já vždycky jenom. Počkat, co? Jo, to je ta nová oblast? Já nevím, jak se jmenuje, to pojoži. Ale ty jsou hrozný, jako to vám to nevadí, že si prostě takhle spoilerujete, co bude teprve? No, lidi z toho jsou hrozně vypleskaný, protože jak Britney teďkon začala dělat jakoby ty... No, na koně. Jo, to je vlastně tudy, jo. No. Tak Britney začala dělat tyhle ty jako teorie a takovýhle věci a najednou to všichni lidi jako opakujou po ní. Mě nevadí, že to točí, je to dobrý content, ale prostě všichni najednou z toho úplně všichni wow, Mistfall a všichni jsou hrozně nadšený a všichni se tam bugujou a... Já prostě na tohle nejsem, já si to nechám to. Bych byla překvapená. Mně se hrozně líbí k Halflingu, zrovna jako k tomuhle plemenu. Se mi hrozně líbí ta oblast, jakože. Já jsem ještě neviděla ani trailer upřímně, jak já nekoukám na to. Já viděla fotky, no. No já vím, že tam jsou stromy akorát, to je všechno. A nic víc no, nechci jako, vidět. Já jsem viděla bohužel od, protože Facebook, jo. No. Pojďte mě taky, díky, že se u mýho natáčení tak strašně bavíš. I ten pes má větší radost než ty. No já no, život je nikdy život. Ty mrchu. To známe, to známe. En, co jsem říkala? Máš hlad? Počkej, ale řekně mi, kdo prostě nemá hlad permanentně. Prostě musíš mít hlad, tak to... Tá, nevím, já poslední době jako moc zlat ani nemám, nevím. Oh, pojď, čelahem! Tuta! Já, ne, to je fort pinta. Pohodě, tak to jsme nechali ujet v úmysle, nechápeš? Duda! Mě baví divný věci. Víš, co by mě zajímalo? Na co mám tady tu taštičku, když tam nemám žádný zvíře? Protože jsi prostě... Natka. My se prostě už známe, víš jak. Je mi vždycky přešel nad tím, co v těch krvavicích. Nebo nějaký jídlo. Nebo mrtvola, nebo něčí hlava. Jídlo. Hlava. Jídlo! Něčí hlava! A to je přesně vidět, kdo z nás je prostě optimista, a kdo je pesimista, já v tom vidím. Co to vidí Natka? Hlavy? Čela? Ale to je tak smutný, protože to tak strašně sedí, protože já jsem pesimista a ty jsi strašně optimista. Třeba teď si myslím, že se udusíš. Ježiši, já jsem si mal o to druhou část právě, kvůli tomu, že se vždycky z nás tak vypadnou a ty si nemůže nic vypadnout. A já je to, co chci nejvíc. Zás nevím, Pak se to zamrazí, jako no, ale... Ale. Už vím! Dlouhá noc a já nejdu spát, je to dlouhá noc a já na stokrát. To mi připomnělo úplně moje vzpomínky, to je tak krásný. Tak kam jdeme na to?
Šir na hátra druhou stranu. Mě na chvíličku, já musím vyřídit jednu věc. No to teda nevím. Tak vždycky, když oni žerou, tak mají tak hloupý úplně pohled, úplně jako jsem tupej, Co? Bublinky šeptat, prosím, ne? Jo. Víš, co je bublinky šeptat? Ne. Přeci říhnutí. Aha. Ty nevíš? Ne? Mě znáš tak krátce, nebo co? Jo, nevím, jenom pár let, víš jak? Asi 3 roky jenom. Počkej, to by bylo 6, ne, 16 to bylo, když jsme, a mě bylo 12, to bylo v rozmezí někdy, když, 12, mně bylo 12, tak fakt bylo 12, jo, a, mhm, a já doteď nechápu, jak jsi se mnou mohla začít bavit, protože prostě jsem v podstatě byla ještě dítě, neříkám, že teď jsem dospěla, ale prostě, jo, já se rozpomínám na to, jak jsem byla jeden z těch fanoušků, ne, holka, která je vlastně o 4 roky starší než teď, ve 4, jo, to je, o 3 jsme, o 3, ne, 15, to je 18, tak 18, nebo to bylo, ne, to bylo v době, když mě bylo, ne, to nedává smysl. To nedává smysl právě. To bylo pro mě 13. 13, ale i stejně prostě, jenom mě překvapilo, jak si se mnou mohla tak strašně rozumět. To prostě, a to nebylo, to fakt není vynucený. Kamarádci, to je prostě fakt, nevím, jsme si padli do boka, jako navzájem, ale. To je jedno. Což mi protože já jsem pro lidi strašně nesympatická a ty prostě jenom přijdeš do místnosti a všichni tě milujou. To prostě bych chtěla taky umět, ty máš prostě tu energii. A právě proto jsem nepochopila, proč si chceš bavit se mnou s takovou nesympatickou, takovou, víš, jako, nevím, od pohledu divnou. Ne, pro mě jsi sympatická, mě nepřijde, že jsem sám nesympatická. Mě právě jsem přijde hrozně nesympatická. Já jsem zase lidem sympatická, jsem tak jsem veselá, a oni lidi nemají rádi optimisty. Proč? Já potřebuji optimisty, jsem hrozně nejpěšný lidská a prostě... Prostě nemají rádi vysmátí lidi, jim to prostě vadí, když je někdo vysmátý, já jsem si to řadu do náhodou. Tak prostě, asi, nevím, tapný. Jo, Volker. Jo. Já sám dala asi jako holku. Počkej, ten stejný Arab, moment. Co? Víte, to je stejný. Ten stejný Arab jako byl tam, ne? Ne, ten je štivý, tady ten je modrý, ano. Tady ten má fialový oči a je černý. Aha. Mm. Že spíš štivý než černý. No, černobílý. Ten je takový obyčejný. A mě jsem se, ale ten šedý Morgan mi dal, jako trošku podraž, to popravdě. Plesk. Hej, plesk. A mně se docela líbí tenhle, no. Ten Volka. Ale je zase černý, jo. Proč já si vybírám jenom černý koně? Žádný mi nepadnu úplně jako, že bych... Chápeš, víš prostě... Já jsem myslel, že se ti něco stalo úplně... Víš proč? Protože mě zase neposlouchá. Ani já tě nesleduju. No tak to já prostě mám... se stalo naši... Teďka jak hodně komunikuju v angličtině teď, tak já používám v českých větách anglický výrazy strašně. Že posloucháš můj životní starý. Já tě poslouchám, ale no. Tak usmál. Ok, uděláme to takhle. Každá z nás si vybere nějakýho koně a pak se překvapíme navzájem, dobře? Jo, ok, that sounds... No, jenže já jsem úplně v háji, protože nevím vůbec. Mě mrzí, já se A když už mě napadá, tak je prostě ten kůň černý. En si zase vybere koně během 10 minut, což ona umí a tady pak zdržuju třeba do druhého dne, jo, že jako druhou část natočíme až zítra prostě a já to vždycky jenom díky mně, jo. Takže. No to zapomeň, kámo. Ne, já to neudělám, fakt budu se snažit. A ano, vím, že jsme nebyli ještě u Hermita, ale tam nechceme. Hermita! Jestli přineseš poníka, tak se zase počůrám. A to doslova, protože se mi fakt chce. Ano, nejúžitější informace dne. Za to, že jsi se nám svěřila, vážně. Jo, pohodě, víš. Já nevím, jakýho. Co to budeme poslouchat další hodinu, prosím. A pak další hodinu jméno. Jo, ale to bude stejný problém.
na začátek videa. Já se napal tady do okna. To je tak strašně těžký. Já se rozmyslím mezi dvouma. Když budeš takhle dřív hotová než já se jdeme teprve podívat k Nemitovi. A já asi vím, mě to k němu táhne, k tomuhle koni. Ale když... Nejhorší je, že jsou pod sebe prostě úplně přes půlku mapy každý. Já mám asi vybráno, takže jméno. To si děláš srandu! No, jako mě to taky překvapilo. Jak dlouho to trvalo, schválně, úplně, já mám čas na obrazovku. Super, takže dneska jsme si prohodili role, jo? Mhm. No, teď jméno, kámo, ty jméno budeš mít během vteřiny a teď já budu prostě půl hodiny, nebo půl tvýho života budu strávit na to, že mu budu vybírat jméno. Mu nebo jí? A co bude ovládat? Co bude umět kouzet nebo nebude umět kouzet? Já to mám příběh, že každý musím příběh, ty krása příběh, come on. Dobře, mám tady agentku. No, mrchu, ne, tohle nebude mrcha, tohle bude... Bude hodná. Je taková nevinná, taková šáj. Už to mám, kámo, Vanilka a Tajta, tak budou úplně nejlepší kamarádky, budou být takový šáj. Budou takový nemluvky. A nebo bude drsná. A jsme u toho bodu, proč to vždycky koupím až druhý den toho koně. Protože mu vymýšlím historii. Už si vybíráš jméno, nebo jsi ještě nevybrala koně? Vybírám se jméno. Už, okej. Okay. Dobře, tak je. Já nevím, co bude ovládat, jakou schopnost bude ovládat. Ty jsi přišla zkontrolovat, kde jsem, ty mrz... Myslím, že ty budeš. ticho, vůbec nic nevíš. Ty jsi úplně zkazala překvapení. Já jsem se podívat na koně, přisahám. Kec! Odhalila mě. No tak už víš koho. Nevím. My life so broken. Because you are Anne. Bitch, haha. Ještě musím dneska dát first win of the day na Alešovi. Ok. Question, co to je? Je Question Moon Village. Přibývající měsíc. Jo, půl měsíc. Asi to bude myslím. To ne. A charm je kouzlo, co? Charm je kouzlo, čarovat. A nebo Raven Bullet. Já jsem se propadla texturou a to stovnulo mě to na začátku stáje. Promise, no, jak se to čte? Promise. Tak to je slib, že jo? Jo. Když to není její vlastnost, to je její příběh. What the f- To máš rejč na mě, nebo na něco jiného? Ne, na to. Dobře. No, tak aspoň vykveď pořádně. Proč je to tak těžký? Víš mi, že ty přijdeš a prostě budeš mít hned jméno. Ty vole... Trošku se propadám texturama, nevím,
Ne. Já mám návrhy, buď Raven Promise, anebo Raven, co jsem tam dávala, to druhý, Raven Charm. To zní dobře, Raven Charm. Mm-hmm. A to je k její, jakože Raven jméno, a to Charm tak je jakoby k její vlastnosti, jako ke kouzlu, co umí. Ona nemá určitý kouzlo, ale má docela silný kouzlo. Je to k nepochopení, neřeš to, ale prostě je to tak. A když dám to druhý, což je slip, tak to patří k jejímu příběhu, takže teď nevím. Proč mám pocit, že vidím pod stolem pavouka? Musím mikrofon takhle blíž, abyste mě slyšeli. Takhle se opřu hlavičku. Teď mě fakt dost mrzí, že nemám webkameru, protože jsem ve velice zajímavý poloze. A všichni. Co? Jo, aha, dobrý Natko, jo, v pohodě. To jsem ráda. A já úplně... Vy vůbec nezdílíte moji radost. A já jenom jo. A jo, bože, to musí být. A všichni ostatní. Já mám asi vybraný jméno. Asi Raven Charm. To zní líp než Raven Promise. Nebo ne! Já budu plakat. A otík by mi na to řekl, ne, neplakej. Jsem zrovna jak dlouho, jak jako dlouhý... Víš, já docela lituju, že nenatáčím. Proč? Ty už seš? Toho koně už máš? Tak na co si mám na čas? Počkej, ty jsi tady? Ne, já jsem si to schodila. Počkej. Já se tady... Kámo, já jsem se před... Ahoj. Já jsem si před 5 vteřinama koukla na monitor a spustila jsem si video kvůli tobě, že si přečtu komentáře a ty přijdeš, jakože už to máš. Kámo, já už to mám si kde dlouho. Jak? Co dobu stojím? A proč mi to neřekneš? Já čekám... Cherry Charm? To si děláš srandu, já jsem jí chtěla dát taky Sherry. Já jsem to koupila dřív, než si řekla, že chceš brát Charm a já říkám, ty vole, jestli se na tom jméno shodneme, tak to není možný. Ok, tak já pro toho koně jdu. Prostě N. Jako, můžeš mi říct, před jakou dobou toho koně si koupila? Bylo to před tou dobou, co jsem se válela po židli, nebo ne? No, když jsi se válela po židli, tak jsem tady už skoro byla. Are you fucking kidding me? Já už to jméno mám vybrat docela dlouho. Já jsem se mi dlouho jela, protože mi ujel trajekt a já jsem docela celý oběd. Vážně, ty máš tak těžký život. Dobře, jdu na to. Dobře. Ty mě vždycky tak dokážeš. Dobře. A je to hošiška nebo kluk? Hošiška asi. Hošiška. Já mám koně samý hošišky, jo. Ale další šir, prostě, fuj, další šir, ty jsi to nemohla odpustit. Já nevím, či mě tak zaujal, jsem to pojím, ono hrozně barevný, to bylo se strašně zvláštní. Pamatuješ se, jak jsi říkala, že se ti ten kůň nelíbí? Jo. To jsi se za to spomněla, že jsem ho kupovala, kámo. Přesně. A všichni se mu chtěla pojmenovat? Jak? Cherry Chocolate, ale čokolid tam není. Ooooo. To je tak smutný. Jak jsem se vstekala, tak to bylo, jak jsem byla, já jsem byla ve stáji a jedna stáj u mě se buguje a propadám tam. Počkej, takže to... Já tam dám schválně čas, než mi docvaklo, jakože jsem to koupila. Okay. Jo, jinak, jak jsem říkala, tady není, tak to už jsem vybírala jméno. Protože tam nebylo to čokolid. To, že ty si celou dobu dělala, jakože, haha, já nevím, jakýho koně.
To je tak vtipný. Já se tak směju. To nemyslíš vážně. Máš už toho koně nebo ne? Jo, mám už toho koně! Tak tam jdeme, ne? No, ty už jsem ve Vinery. Co ty děláme ještě? Já tam nic nedělám, ty tam seš pořád. Počkej, ty tě viděla vedle sebe. Ne, já jsem ve stáji. What? Ty jsi stále vedle... What? Ne, ne. Jsi stále vedle... Ne? Jako... What? Já přemýšlím... Fakt, what the fuck? Oh my gosh! That's so fucking perfect! Oh! Oh! Můj bože! Tak vyjdeš ven, nebo co tam budeš dělat? Čup! Nejdu za tebou, než to vlastně. Nebuď žena. Nebuď žena, díky. Tak, já si sundám tyhle podkůvky. A vyhodím tyhle podkůvky. A jdu ven bez výbavka, protože to je prostě tak kůznavý. Počkej, já si udělám builda. Já tě furt vidím na tý. Na vanil. To máš... A, už ne. Tady mám, vidím nějakou Allison. Ahoj, Allison. Já jsem tady. Ty mě nezajímáš vůbec, ty jsi mě naštvala, ty vůbec se mě robu. Já si dám builda, počkej. Oh. I don't care about you. Oh, she's so amazing. Já prostě miluju ty frýzáky a jsem strašně ráda, že mám dalšího, úplně mě chyběl nějaký. Já upřímně od začátku, co jsme natáčeli, tak jsem přemýšlela jenom nad frýzákem. Protože prostě, Takže mě se žádný moc jiný barvy nelíbí, což je ten problém, ale Tak já se tam schválně taky wilda. Tak. Jo, já vlastně můžu vidět wild. Mhm. Jo. Já se tam taky. Tuc. Jo, je hezký, ten je fakt hezky černý. Ten je hezčí než ty frýsové. Že jo, a mně se líbí, že je zajímavější, protože má ponožky. Jo, ale ty ponožky jsou moc hezký. A i ta lisinku, tak tu lisinku má hrozně jako, že to má detaily. Ostrý. No, je to ostrý prostě. Yeah, she's amazing. Já jsem si vybrala vlastně strašnou sračku, upřímně. Ale mně se hrozně líbí právě to, jak není oblíbený a jak je takový i víceméně ošklivý. Ty si prostě umíš vybírat lidi, já taky nejsem žádná krasavice, já úplně... Ach, N prostě ví, N zná. N miluje. Oh. Jak zvedne tu nožičku, já to miluju! Mně se líbí, ona je nejvíc elegantní ze všech, co mám. Ani ten bílej není tak elegantní prostě. Nevím proč, ale něčím mi připadá, že je strašně úplně jako... Jo, to je ten mnohem elegantnější. Že je prostě majestátní, že si prostě jde. Víš, jako... Look at me, that's me, I'm perfect. Ne, to zase ne, ale je taková prostě ladná. A jsem způsobem záhadná, jak má ještě tu hřívu před očima a jak ji to zakrývá, tak je to prostě úplně... Nevím, líbí se mi, hodně se mi líbí. Jo, je moc hezky. Je, promiň, to jsem nebyl. Pohodě, já si vypírám o tom. Pojď někam na pastvinku. Brrrr. Mě se líbí, jak ty si vybereš nějaký ty elegantní čistý koně a já nějakýho farmářka, váš farmářský. Ale my to máme v povaze, já tohle mám prostě. No. Je třeba je jako... Nejší, on je Fisher vlastně pomalej. A mně se líbí ten i tvůj, že je prostě takový zajímavý. Mě, z každého pohledu je to jiný kůň, ze předu je prostě takový tmavě hnědej. No právě, to je na tom to zajímavý. Z jedné strany tak má prostě takový ty flíčky a je taky úplně takový jiný. Ze zadu je taky takový jako barevnej a z druhé strany je hrozně světlej a prostě ze všech stran prostě jiný kůň. Víte, kde to popo? Žuzara nebude slunce, ale bude měňavec. Bude tomhle koně. OK. Z každé strany vypadá úplně jinak ten kůň, prostě. OK. Já nevím, jestli to projde. No, projde ti to. Hele, to je na tobě jako. Já se těším, až tam ta moje povaha bude víc vidět, protože teď jsme jenom v části, když jste jako viděli, že jako docela mi přeplo. Ale pak tam bude jako takový to důležitý a... Oh, pojďme na to, pojďme to ukončit a jdeme to vrát.
jo. Takže my doufám, že se vám tohleto video líbilo, kdy už jako naše nálada nejdřív úplně hype a potom to šlo z ní úplně jako z kopce, když už jsme byli hotoví, protože podle mě natáčíme přes hodinu, což je šílený, ale máme dokonalý koníky a jsem úplně nadšená a myslím, že jen taky. Jo. A my se tady s vámi rozloučíme, můžete mi napsat do komentářů, jakýho vy posledního koně jste si koupili. Můžete tu zanechat like, pokud se vám líbilo kupování, což vím, že vy máte rádi, což jsem i já ráda. A my jdeme hrát příběh, my se tady s vámi loučíme a zatím čuuu!